Tak čečerčeho fanoušci, já vás tady vítám po dlouhé době u dalšího videjka ze hry The Ship. Mám tady s sebou váženého hosta pana Brokýčka. Hello! A my jsme už dlouho toto nehráli. A vlastně bych rychle shrnul pro ty, co ještě neví o té, co tady v této hře jde. Je to... Vy jste na lodi, The Ship. Překvapivě, že jo, Brokýčku? No je, já myslím, že jsme na kamionu. No, no taky právě, já jsem říkal tyho autobus, ale... No a prostě vy tady máte určitý cíl, musíte něco žabit. No a máte na to určitý čas a nevíte, kdo to je, víte pouze jeho jméno. Víte zhruba, kde se na posledním místě byl spatřen, kde se pohyboval. A potom vždycky musíte projíždět všechny civilisty, co tady srou, zjistíte jejich jména a potom najít to správného, zabít ho dřív, než on zabije vás. Přesně. Já, řekl jsem to dobře. Yep. Okay. Tak tady hrajeme s Brokýčkem na nějakým random serveru. A já musím teďka něco žabít, ale Brokýčkovi to nesmím říct. Věcíčku, jak se schovává? Tady se schová zbraň, čověče. Čiže uhněte mi. Jsi si nás schovat zbraň. Poněvač a jelikož. Já potřebuji spinkat. Jo takhle, aha. Tak jo. Já mám najít někoho, kdo se jmenuje Ty zmrde. Pěkně. Waiting for next round, my friend. Javol. Tak, kecíčku. Da? Tohle jsem ještě neviděl. Ale řeknu ti, že v deku jde. Oni se tady nějaký dva lidi stepujou. OK. Že my se vrhneme na nějaký lov. Možná se někdo pozvracel. Jo. Jú. Jo, tam jsem byl před chvilkou, ale nic neříkám. Ty ne. Já něco po mě zabiju. Okay, proč se tady kamera? No, já jsem umřela. Javol. Před třema lidma prostě a ježišmarne, to se mi střílí. Počkej, já nevím, koho mít. Jo, tak takhle. Olala. Respawn, easy. Takže tady hraje úžasná hudba, autorská práva, fuj! Ezu! Pompapa do rýba, ne? Ne. Jsi Teresa. Ne. Jak? Že jsem tě viděl, jak bereš sekiru, kapa. Mám Suzanu! Suzanu! Umří! Pěkně. Počkej, já musím najít. Ty děvko! Máš? No, mě zabil. Brokýčko! Zopíči! Ne, já jsem Fredrik. Nestřílej! Ne, Max to jel. To není, tady nějaký týpek je schovaný v pokoji za oknem a míří brokovníci na dveře. Jo, a mám mačetu, teda meč. Brokovníci na dveře. Já jsem dekce, teda. Matry. Já chci, aby začal prožít kolo. Já rozbiju okno! No, pardon, nechtěl jsem. Když oni se vraždí. Fuj. Pomoc! Ahoj. Je tady nějaký dildo jako zbraň, to chcu. What? Takové dildo zbraň. Je to vidět. Jo, tady je lidi. To je botů, čověče. Too many bots. Ok, už to bude. Už to bude. Tady bych mohl zabít tohle, to by byla sranda. Jasna, prosím, Jasna. Takže, waiting for next round. Je, já tam ani nejsem, nebo jo? Nejsem tam, když jsem zabil jako první. Jo. Top kills. Arline Wunderlink. Poslední na Cčku. Ten moje na Dčku. Tyjo, a... To je dole, že? To mám dělám. Počkej, já jsem kde? Já jsem na Dčku, potřebuji vejš. Já potřebuji níž, já jsem v Dčku teďka, já potřebuji Dčku. Do prdele, tady to sprintování mě tak sere. Já tě vidím možná. Ne. Tak ne. Wunderbar. Wunderbar, já? Věcičku, že se jmenuješ Elvin, já to vím. Ne. Tady teď už je tady nějaký Elvin, to je Valma teda. To je někoho s čepičkou. Jsi se? Ne! Mrkně, to jsem já! Zabili! Ne? Nebo to jsi nebyl ty? Ne, mě zastřelili. A jo, teď mě to právě potom střílel, já jsem ale poslal. Jo, ale mě zastřelili, ale byl, buď ho teda zavřeli. Říkal jsem mu teda tu katanu. Ježiš, tady se sprchuje, můžeš to přidat. Kecíčku, proč po mě střílej? Já nevím už. Já jsem tady takhle, všechny to byl tamhle ten zmetek. Ne, nebyl, on je vlastně ve vězení ten buzík. Ach jo, já dneska někoho nezabiju. Jaká Arlim tady potřebuju, Arline, Redline. Ty jsi Teresa? Ne. Je, jo. Dobře. Maudia. Já jsem našel. Jo? Bitch. Bitch. Takhle rychle, počkej. Já ji jdu taky najít. Ty vole, já to možná stihnu. Ona stála přede mnou normálně. Já už jí mám kecičku. Zabij to!
nemůžu, počkej, jak se to dělá takhle. Je, vrakíčko, ahoj, Luci, to jsem já. Dobrý den. Pojďte. Bože, to máš zabít, nebo už jsi zabil? Tady to, co leží. Dobrý, já jsem zabil tu, co leží tady. Nechal jsem. A skládám. Teď po nás někdo musí jít, ale. Připrav se. Ho. Operace. Hoj! Že by po nás šel? A ten jde po nás, kamaráde. Taky si myslím. Jestli mi táhne jako... Jo. Pídek. Go. Ty hážeš? Já jsem chtěl mířit. Co to, můžeš hodit? To je to tady nějaká, vole, prohlídka bytu, nebo co? Můžeš, pravím to, když pravím, zmášnej, zkus pravej, takhle jako namířit na ní. Ono to fakt utečí, pozor, tam to skladí. Shit. Já mám lopatku, bacha na mě. Ale hana, počkej, zakryj to. Já myslím, že to schováš pod kabátne, ty, že to hodíš, ty vole. Potřebuji dekce a já jsem dek, kde je. Aja! Ježiš, to je brokyčku, co tady vlatíš spánví? Ne! Brokyčku! To byl ten zmetek. On tě viděl tady přes tady škvírku úplně víc. Jsem odsouzen za 24 vteřin. Ne! Je, hele, takže jsem zase toho parchanta. Rita? Ne, Rita, Rita! Pomoc! Ty brokovnice zabije instakill, mě to je pěkný. Bajonet! Ježíš, Mare, tady někdo má rotačák. Tak to nevím. Ježíš, tady se střílí. Tady se mlátí. Kdo seš ty? Sakra, on mě odhalil. Umři. Nice. On tady má meč, tyjo. Rytířský. Ale já si můžu to... Je, on má donuty. Já si můžu schovat vlastně u toho policajta, to je dobré. Ale vždycky dole u toho policajta je vždycky... have you seen this person? Nějaký velice hledaný člověk. A tak ty jsou asi velký prachy. Ty vole! Našel jsem ho! Excellent, jim jsem Čo? Dobrý. Mám to? Taky. Jsi Dčku? Pojď kecičku, high five. Kde seš? Puf! Jsme si dali přes mikrofon. Easy. Rozbitej mikrofon, co je? Oh yeah. Už zabili. To mě zabili. To mě zabili. Kdo tě zabili? To zabil mě vrah. Ne. Jo. Razi zabíjej. Mě taky! Kecíčku, pomoc! Ona mi není ruce rozsekat! Jak to, že já jsem se bránil, proč tě zatýkáte? Ju. 74 sekund, to myslíte vážně? Takových sekund! Cože? Pojď za mnou do vězení, brokyčku, já tady se bojím. Je tady znásilní. Počkej, no tak tě znásilní. Já tady mám jenom Bibli. Ježíš, jsou zabít do vězení, dokonce mě zabili ve vězení. To nějakým mýdlovým šamponem a ukradli mi peníze. Půjdete mi, já se vás bojím. Ježišmarja. A nebo mě jaká ženská raketa, no fuj! Já bych na nějakou zbraň, kecíčku. Jo. Tak to beru. Well done, you stop, zabil jsem svýho huntera. Ježišmarja, ta moje, takže já jsem zabíjel a ona měla Thompsona v ruce. Jo, ano, tak to se... Raketou proti Thompsonu asi nepomůžeš. Víš, co jsem to teďka za gentlemana, mě to zase respawnulo novýho, ne. To se nikoho neznám, hele, peněženka tady. Jú. Já můžu, cože? To je výbušná peněženka. Výbušná peněženka, va? Kecíčku, já už ho mám to teďka. Ty vole, to je drsný, to prostě hodíš peněženku někam a počkáš, si jen to sebere a pak to odpálíš. What? To je výbušná peněženka, máš dálkově odpalování. Lel. Ale teďka to nejde Lel. Sebrat. Ten se relaguje. Když jak, aspoň, jaká to, jakou to dává ránu. Bě. Takže on má 9000 za to. Mě zase zabij nějaký random toto, gay. No, zabij ho. Já nemůžu otevřít dveře. Tady. A co se stalo? Nevím. Já jsem počural. Takyčko. No. Utřím to. Tady jsou někde toalety, ale tady jsou, já bych se potřeba zajít. Tady co potřebujeme? Čurání? Ty, jak on sleduješ? Čiu? Ty chyle.
A kde pak máme forista? Forist? To musíme zabít, kytičku, mám hrozně moc peněz za to. Našel jsem forista. A kde? Tady dole, kde jsi? Já jsem dole, počkej. Je tady prostě v místnosti a foko nebo něco. Jo? V devíce. Jo, počkej, pozor. Jo, to je on. Jo, pacem. Počkej, která to byla zbraň? Počkej, po tobě ještě jeden. Zachránil jsem tě, co? Co? Proč jsi zdal? Já jsem dostal 38 vteřin. Já jsem tě zachránil před tím Magorem. Zabil jsem nevinnýho, který měl být u prdele. A on tady pořád stojí, ten týpek. Ty vole, počkej. Já mám tady, že bych to přeci jenom dal. Jo, jo, jo. Mě zabiju peněženkou, knížkou. Cokoliv, tady nic není. Ježiš, ježiš, tady. A jako další hru máme Who is your daddy? Who is your daddy? Who is your daddy? Who is your daddy? Sorry. Mým úkolem je zabít se nějak, jo? Ne, máš být hodnej syn. Já mám být hodnej syn, aha, tak jo. La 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 la. To je ze skla? Nelez pod to. A jo, to bude, počkej, co je pod pohovkou, nic. A co ty máš za úkol teďko, jako mě chytnout nebo něco? Mám tě ochránit. Máš mě hlídat, jasně, jasně, jasně. Takže musíš mě nějak ochránit, abych neskočil tady na ten... Na ten skleněný stůl. Tady nemůžu vzít, no. Tato! Ejo! Hlej si hodnej. Tata! Ježišmarja, semka ne, tady je moc věcí, fuj. Tata! Okej, you pick up the ball, aha, já jsem ho zvednul, ale jako, teď nikde není, to je v piči. La, a počká, budu sprintovat, jo, ty vole, jedu! Kam zmizel? Jedu! Vrky! Ne. Já se krán nemám, nemáš klíče od těch dveří. Šel nahoru? Ne. Nahoře vůbec nejsem. Vrky! Sakra! Jsi moc slustý, braký. Sakra. Otevři mi nějaký dveře, vole. Oni jsou zamčený pro mě. Kurva, otevři je. Ty vás jsou otevřený. Jo. Jak jsi otevřel? Zavři je. Sakra. Zůstej. Je. Počkej, tady ještě z kontrolu první, jestli něco není. Čistý. Já jdu dolů. Ne. Jú. Brakyčku, počkej, já tě schovám. Ne. Vrkyčko! Ano! Potem! Vrkyčko! Nezeš! No to zbleklo zase, kam to zmizel? Já se sejmu schody. Kde jsi, že tě nevidím? Tak co pak tady máme, když je táta pryč? Zásuvky! Všetci jsi nahoře? Já se to volí znout? Ne! Neskoušej to! Vrky! Já nic neskouším! Veď se! Co to tam kurva, proč si kurva bereš? Skřínku, vole, do schodu. No tě schovám. Jo, takhle. Kurva, jak se leze nahoru. Dveře otevřeš, ale posta nevylezeš, jo? Kam lezeš? Co tak kam vzal? Vrať se. Jo, prdele, jak mě? Jsem si zhodil tebe obraz, jsi v pohodě. Aha, táta vyhrál, jak to, že jsi vyhrál? Protože tak, přišla máma, myslím. Máš času, máda. Jak je to tam rozjebaný? Pojď. Rematch. Já jsem teď fotr, jo? Já nevím. Jsi jo, čověče. Jo, já jsem otec. Kde? Děcko. Ani se nevidím. Vzít? Jo. Kde? Táta! Táto! Táta! Jasně, ty jsi takovýhle mrzák. Táta! Jo, motherfucker! Počkej, co jsi tam už splitovat. Ne. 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 Za tebe můžu. To skoučíš, vole. Ne. To. Ne. Jo, takhle, zdraví 100, 100, oxygen 100. Aha, ty se nesmíš dusit nic, jasný. Máš 97 stupňů a... Fahrenheit, vole. Dobrý, tak co na tebe vemem, hele. Tak, tady bychom mohli dát třeba tohle. Hop. Je. Lezeš? Ne. Jseš? Je? Pojď sem, jak to bejt? Kde to je? Jak to bejt? Jseš? Jak to bejt? Pojď sem? Takhle? A kam to dal? Tak. Ne. A zůstaň tam. Ne. Zůstaň. Já to... A já ti budu svítit na cestu takhle. Hop. Jsi. Jo, to je bezdrátová lampa, ale to je luxusní.
Jo. To je hodně libový. Jo, kuchyně. Kam jdeš? Ne? No to je tak debilný. Jako mate, zavři to. Ne. Tam zavřu hlavu. Tady jsou baterky. Já můžu sežrat baterky. Já tady žeru baterky. Ne, ty jsi zelený. Jsi zelený. Co? Vacem. No, ty jsi úplně celý zelený. Máš 30 hápek. Já chcípnu teda, ty chcípneš, já prohrám. Je? No počkej, já tě potřebuji nějak vylečit. Pojď do koše. Ne. Já jdu do trouby. Do myčky ti dám, vole. Ach jo. Tak, 2-0 kecíčku. Jsi zelený, vole. Shrek Junior. To prdele. Tak, cože to dělám? Ne, nic, zůstaneš hodně v kolibce. Tady, tady máš míč. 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 Táto. No! Je, jako jsi to spalil. Ne, zůstaň. Ne, tady ne. Že se poučil. Vem to. Ty vole! Co ty jedeš nějaký party hard? Dobrý, ne? No to? Synku, tak ty prostě budeš muzikant asi. Ne! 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 Ne, ty jsi lol, kámo! Ne! Skrč se! Cože? Ty vole, ty máš rameno na úste. Ježiš, to pak musíš vidět. Rameno na úste. Tak, co máme tady? Jo, na, chemikálie! Na, jo, ne, to píš, fuj! Co to je? Kladivo! Co to je, to je kladivo? Já mám kurva kladivo v ruce. Ale pivička, já ji sežeru. Mám jedničku v ruce. Čum na to, kurva. To je tvůj mrzák. Ne. Co jsi to pořídil? Já si chci upéct. Kolik máš žápek? Ne, já jsem našel prášky. Jo? Jo. Zapni to! Zapni to! Ne. Zavři to, zapni to, dělej. Jak se zapíná? Jo, už to hřeje. Tady je co? Já si to hřeje, já už se smažil. Ty jsi černý? Jo. Vylez, podívej si. Ty vole, to prdeli. No, tak 2-1 pro tebe. Musím ještě vyhrát. Ty umíš fakt dobře měnit barvy, kámo. Jo? Ty zase... Mám negrdí tě teďka. Já jsem vlastně člověk, kurva, kde seš? Leď! Jaj! Je? A tě u... Papa! A tě umáčím. Čupni si, já ani nevazím po mě pijánu. Pocit ty svině. Čupni si, já to chci vidět. Jo! Jsi kleky. Tady máš bezdrátovou lampu. Já nechci bezdrátovku. Kam jdeš? Já nevím. My jsme nějaký dveře. Ne? Já se pám, co tam je, vydrž? A to je šatník, to je dobrý. I když tady, počkej. Kurva, kurva! Nelez tam. Co to je? Dobrý. Hele, když se pojáš na mě teďkon. Ano, tata. Mám normálně to? Mám jakože stehna na ramenou, že nejsem vohlej, ale mám prostě smrsnutou postavu? Stojíš rovně. Fakt jo? Jo, teďka skočil do stropu. Jo, teďka co? Teďka jsem viděl, že se najednou úplně teleportoval dolů, a víš? Jo. Je zase! Ne, nech mě, mrkyč! Zůstaň se tam! Tati! Zůstaň se tam! Já nechci být domácím vězení! Zůstaň! To rubodí. Asi na zahradu nedá, bych tě přijal autem nebo něco. Můžu se vyblbnout, máma není doma. Čekám, můžu skočit možná na ten stole, že bych ti tam mohl udělat střepy třeba ještě. Hej, to počkej, já to zkusím tím kladivem. Kurva. Jak jsou kladivo? Chci skočit, počkej. Hajá, co? Co kdyby jsi taky pomohl v tom, abych se nezabil? Kde seš? Tam jsi šel, tady, pojď sem. Pojď sem! Ne. Mám kladivo? Já mám v ruce. No, polož to! Ne. Já chci rozbít sklo. Mrkyčko. Já můžu odpálit, to je dobrý. Ne. Mrkyčku. Kde to zapírá? Termostat na 2 minuty. Já bych chtěl do toustovače, počkej. Musíš nějak dostat nahoru, ale. Co se, ha. Ale jo, ne mě, já mám nůž. Jde se dal. Ale já tady mám zámek. Můžu strčit do zásuvky. A můžu s ním něco zamknout. Do zásuvky? Nedělej to!
No to nejde. Už ho mám, ale jsem ti ho sedal. Zamek! Ne, nech to nejde. Nech to nejde. Počkej, když já... Počkej, zůstaň, ne, nuž! Já to budu tady svičovat, jak chceš. Statrakový kuchyňský nůž, nech to nejde. Teď mám obě dvě věci a ty máš po piči. Počkej, tady je to kladivo, ne? Že to je blbost, ne, to si taky ber. Pojď sem. Já. Sakra! Kurva! Nechci být. Já chci rozbít to sklo. Ne. Pojď do umyvárky, hele, můžeš se tady utopit ve vodě. Jo. No, hele, já ti tady pustím vodu. Jo. Pojď, já tě vykoupu, pojď chlapečku, já tě vykoupu. Je. Ať si tě spláhnu do hajzlu. Když to je blbost. Tak, jsi připravený? Je. Počkej, bojí se na mě ještě, jestli náhodou nejsem bugnutej. Jo, seš. Jo. Bych tě namydlil. Jo, počkej, půjde to. Jo, počkej. Počkej, já tě namydlím. Op. Nemydlím tě. Mydlo. Tak. Mydlo. A napustíme. Já jsem sežral mydlo. Jo, a jo. Sátí život. Tak a tak se hezky vykoupeme. To je ono, no. Tak je to správný. Tak. A vypustíme. Ne. Jo, tak zapustíme. Jo. Uskočí do toho hajzu, z toho stývany, já to takhle vypustím. Myslíš, že víš, že bych tě spáknu. Musíš tam počkej, zkus na ty schůdky potom. To jo, ty jo, ty krávo, pojď. Pojď mi. Tati. Jak se to spakuje, kde je ta páčka? Jo, sakra. Já jsem vyhrál, jo. Skoro se spláknu. Ale vyhrál jsem. Oh shit! Neodpaluj ty míče! Díkej! Já rozbiju televizi, tyjo. Jsem takový mrzák. Já, televize? Vole, dobře ty. Ne! Teď už má zastará, počkej kam jdeš. Taky čivo? Ano. Ty vidím všechno. Jo? Jsi zase nahoru? Oh shit! Tatínku, nehledej mě! On se neschoval ten pachl. Ne, ty jsi šel do kuchyně, zavřel zase, ne, tady jseš. Jsem za tou modrou. Já se chci vykoupat! Jo, ja. Ty vole! Jo! Ne! Takra! Jo, ne. Jo! Ne, on to vypil! Jo, vypil jsem to! Zůstaň! Ah, ty vole, já mám úplně halucinace! Je všechno sfialovělo úplně, ou! Oh. Tak, děkuji, že jsi mi otevřel, no, můžeš mě tady nechat klidně. Ne! Tak! Kde jsi mi repilouky byly? Tu si pro nůž! Ne! Tu si pro nůž! Pojď se, kde seš? Mám tady pro tvé prášky! Jo! Tam to zmizelo! Rakičko! Jo? Jde do koupelny. Ne, to bych si nedovolil. Rakičku nekoupej se. Nech mě vykoupat. Pojď na záchod. Jdu to zkusit, fakt jest to půjde. Já se do ty díry dostanu. No. Můžu do ten záchod? Pojď to zkusit. Já možná, kolik mám života, hele? Já to mám pravo nahoře, ale tak mám kolik. Ježíš, klesá to, počkej. 35. Počkej, tady mám prášky, já ti to dám. Nechci prášky. Ale prášky, dobrý, nechci. Jahodový. Nechci. Na. Hovna. Město. Do záchoda, vole. Jak se to používá? To jsem dělej, spláchni mě. Jak to mám? Bylo to dobý spláchovat, sakra. Ty mě nemůžeš spláchovat. No ty už umřeš, víc město. Rochy, check win. Ty vole, dobrý kecíčku. Lidičky. To je GG, no. Tohle byl, jakže se to jmenuje? Who's your daddy? To je skurveně. Čum na tu vodu, jak se tam to. Vidím. Tady byli tam. Nicméně, za mě palec nahoru u tady té hry. Doporučuju, kupte si 90 euro plus. Najdete ji na Steamu v Greenlightu, můžete hlasovat, jestli byste si ji koupili. Uvidíte v popisku videa, odkaz když tak. Přesně tak. Brokyček se loučí. A kecíček taky. Paparapau.